Když jsem před pár týdny udělal svoji reakci na video od Czexperimentu, strhl se v komentářích pomalu takový menší Armagedon. A já si říkám, proč do toho vosího hnízda nekopnout ještě víckrát. Check it's lidi, říkám si Darkrai a dneska nás čeká reakce nebo takové odkazování na některé komentáře pod zmíněným videem i pod některými jinými, ale dneska se podíváme spíš na první část, ve které rozebereme komentáře od plochého podcastu aka Dominika Mrvíka, který dostal pod tamtím videem docela meltdown, protože prý všem plochozemcům mažu komentáře? Což ani není pravda a jeho komenty tam pořád jsou. Takže jelikož mi psal nějaké komentáře z hlediska matematiky a ta je přesně mým oborem, podíváme se na to, rozeberu to a ukážeme si, proč tenhle ten člověk je ještě víc mimo, než jsme si mysleli a zkusíme se tak nějak zamyslet nad tím, proč si vůbec hraje na něco, čím vůbec není a proč dělá, že je tak chytrý, když není. A taky, že docela dost lže svým vlastním divákům. Jelikož by celé video, ve kterém bych reagoval na všechny komentáře, mělo přes 40 minut, rozhodl jsem se ho rozdělit a hlavně taky to bude lepší v tom, že jedno video bude zaměřené čistě na tu matematiku a na ty v úzovkách důkazy, které mi poslal, a to druhé bude zaměřené spíš na komentáře od plochozemců, ve kterých si ukážeme pohled nebo náhled na jejich psychiku, psychologii, filozofii a jejich chování, které se dost podobá malému dítěti na základní škole. Takže já děkuji všem svým členům a podporovatelům, všem, kteří lajkují, sdílejí a podobně. Hlavní poděkování budete mít potom v tom pokračování a já se na to jdu vrhnout. Hlavní je, že tohle je opravdu moje téma a nikdo nemůže říkat, že se vyjadřuju k něčemu, v čem nemám expertízu. Jedná se o matematiku. Chci ale, aby všichni měli na paměti jejich vlastní slova a aroganci, se kterými naznačovali, že mě s matikou strčí do kapsy, zatímco Dominik vytáhl pojem jako neeuklidovská perspektiva, který ani neexistuje, k čemuž hodil citace náhodných prací, ve kterých se ani jednou tenhle pojem neobjevil. Nebo aspoň si toho nejsem vědom a našel jsem ho na internetu snad jenom jedinkrát v rámci nějaké práce od nějakého Roberta Antona Wilsona, který byl psycholog a mystik. Tak jako OK, pojem existuje, pokud americký ekvivalent Rasputina, co nikdy matematiku ani neviděl, bereme jako zdroj. Jinak je na netu ještě párkrát, ale jen v rámci náhodných nevědeckých článků, takže ty já nepočítám, to snad chápete. Já vím, že tohle to je slovíčkaření, ale můj hlavní point u Dominika byl, že nerozumí slovům, proto se toho chytám. Možná se ale ptáte, jak je to relevantní, nebo co je to neeuklidovská geometrie? Absolutně nevím, jak vám to v rámci pár sekund vysvětlit, takže budete muset googlit. Prozatím vám stačí, že když jste dělali matematiku, pracovali jste při rýsování a počítání hodnot objektů snad vždycky s euklidovskými prostory. Důvod k tomu je dost jednoduchý, protože neeuklidovské prostory jako takové se od klasických euklidovských dost liší a kdybychom chtěli tenhle rozdíl rozebírat, tak bychom zjistili, že vlastně srovnáváme jabka s hruškama. Já se přiznám, abych tohle byl schopný adresovat a abych porozuměl tomu, jak to asi mohl Dominik myslet, musel jsem si nejdřív projít to, jak můžeme neeuklidovské prostory brát, protože to, jak je znám já z matematiky, mi absolutně nesedělo k ploché zemi nebo k čemukoliv, co Dominik píše. Pro srovnání, mějme v euklidovském prostoru rovnostranný trojúhelník. Ze školy asi víte, že bude mít součet velikosti vnitřních úhlů 180 stupňů a že každý úhel bude mít velikost 60 stupňů. Ale co kdybychom z té euklidovské roviny udělali třeba část koule? Jak velké budou ty úhly teď? Klidně i 90 stupňů, takže nám trojúhelník se součtem vnitřních úhlů může mít i 270 stupňů? Což odporuje obvyklým větám matematiky, na které jste zvyklí. Dominik si totiž nejspíš přečetl náhodný post na Redditu, ve kterém se psalo, že z hlediska neeuklidovských prostorů je náš svět mimo vesmír plochý. A teďka můžeme jenom hádat, co udělal potom, a můžeme klidně hlasovat. Kdo si myslí, že si řekl, že by si měl víc zjistit o chování prostorů jako takových, jestli si náhodou něco blbě nevyložil, ať teď zvedne ruku. Dobře, a kdo si myslí, že si borec řekl, ha, důkaz ploché země, protože je to z hlediska nějakého prostoru ploché, mám vás. Tak myslím, že se asi chápeme. Chcete další příklad? Koukněte na tuhletu kružnici. Je to křivka nebo je to přímka? Asi si řeknete, že křivka. Když ale tenhle podprostor otočím v trojrozměrném prostoru, tak je to najednou přímka, respektive úsečka, protože má jasný počátek a konec, ale je to prostě přímé. Teď asi chápete, že když se v rámci nějakého prostoru díváme na určitý jeho podprostor, tak se pro nás může zdát rovný nebo plochý.
Takže jestli se tady bavíme o něčem, jako je třeba zakřivování časoprostoru a podobné srandy, tak se už nebavíme o matematice, nicméně je tohle přesně samo o sobě důkazem proti ploché zemi. Dominik doslova sám sebe debankuje svým vlastním komentářem, i když má část blbě a z části ani neví, co píše. Fakt to chce zjistit, jak třeba vůbec definuješ euklidovský prostor a co to je, než začneš plodit další konspirace. Ale tím se dostáváme ke komentáři, který jsem chtěl rozebrat a ve kterém sami zjistíte, že to ani nejsou jeho konspirace, ale že sám velký průkopník, objevitel a znalec, co má zmaknutou teorii relativity, jenom krade cizí obsah a vydává ho za svůj. Tenhle komentář má pomocí matematických rovnic vysvětlovat a obhajovat zatmění slunce. Borec to nazval výpočty, a to jsme zase u těch slov a jejich významu, že? Protože chtělo by to vědět, jak vypadá výpočet a jak vypadá rovnice, ale když kradeš cizí komentář z cizího videa, dělá se to dost těžko. V první řadě zase ten globus. Tohle to je globus. Nauč se používat slova. Děkuju. Jdeme dál. Stačí nám prý stará dobrá síť souřadnic a není prý možné tohle udělat pouze pomocí heliocentrického rámce? Jak jakože pouze? Jakého heliocentrického rámce? Ví, co znamená heliocentrický? Ne, že Země obíhá kolem Slunce, ale že kolem Slunce obíhá celý vesmír. Na jeho obranu je ale možné, že jsem tenhle ten pojem ve videu nebo na streamu sám použil špatně. Ale doslova nikdo si nemyslí, že vesmír obíhá kolem Slunce. Tohle slovo je totálně absurdní používat. Ale borec dělá, jako kdyby byl ten model v něčem méně komplexní. Ale ano, pro znázornění našeho předpokladu pro to, kdy a kde bude zatmění slunce vidět, potřebujeme geoidní tvar Země. Doslova to spolu i souvisí. To, že vy s ním nepočítáte, absolutně nic neznamená. Když se dělají předpoklady pro zatmění, může zjistit konkrétní místa a konkrétní čas, od kdy do kdy bude zatmění na tom místě vidět. Při posledním zatmění v Americe byli lidé schopni na sekundy přesně načasovat různé akce a přesně ve stanovenou dobu zatmění sledovat. Když máme tohle z cesty, jsou tu dvě kubické rovnice pro souřadnice X a Y, které jsou závislé na čase. Jelikož jde o nějakou dráhu tělesa, můžeme to chápat jako jakýsi graf té rovnice. Tady narážíme na první menší překážku. X a Y jsou na sobě úplně nezávislé, mají pouze společný parametr, v našem případě je to čas. Může jenom takové menší rýpnutí, když ve fyzice používáte čas, je to nespecifikované časové období vzhledem k běhu času, jak ho vnímáme. Je ti jedno, kdy se třeba auto rozjelo, pro tebe je důležité, že jsi stanovil výchozí časový bod 0 jako nějakou referenci. Tady je to ale komplikovanější, protože nám čas konkrétně udává pozici nějakého tělesa. Dobře, tak není problém, v těchto případech prostě určíte interval parametru a vykreslíte graf. Hodíme tedy obě souřadnice do programu Wolfram a já nevím jak na vás, ale tohle to na mě nepůsobí jako dráha, která by kopírovala model ploché Země. Kam mám dát střed ploché Země? Předpokládal bych, že střed té soustavy souřadnic, ne síť, říká se soustava, ale já tohle to přežiju, by měl být na severním pólu. Nikdy ten střed nespecifikoval, takže je to jenom moje domněnka, ale ani nespecifikoval rotaci, takže nevím, kde to slunce v čase nula vlastně bylo. Ale i tak, pokud bych tohle předpokládal, tak nám půlku světa zatmění ani nepokryje. A ve kterém, že jsme to teďka časovém období, respektive ve kterém bodě toho grafu, je mi líto všech na půlce Ameriky a Asie, protože v životě zatmění asi neuvidí. Teda až na všechna to zatmění, která byly třeba v Číně. V průběhu celého komentu se objevují různé konstanty, prostě čísla, která tam jsou, ale nikdo se neobtěžoval napsat jejich význam. Tohle není třeba jako konstanta pi, tohle to jsou prostě náhodně vygenerované nebo vybrané hodnoty, ale dobře, budeme brát, že existují a že si je nikdo nevycucal z prstu. Na pořadí máme deklinaci měsíce vzhledem k dráze slunce. Jak jsme si už minule řekli, deklinace je nějaká úhlová vzdálenost, jinak řečeno nějaký úhel, který svírají. Jsem proto rád, že je tato úhlová vzdálenost znázorněná v lineární rovnici. Nemůže být kvadratická, protože koeficient kvadratického členu je nula, ale to asi víte. A job, to přece dává smysl, je to vztah mezi dvěma tělesy, o kterých jste sami řekli, že se pohybují různou rychlostí. Měsíc má konstantní rychlost, slunce zrychluje a zpomaluje v našem modelu. V takovém případě nemůže mít tenhle ten vztah lineární změny ve velikosti té vzdálenosti. Je to navíc úhlová vzdálenost, kde máš nějaké vektory, které ten úhel svírají, nebo aspoň nějaké přímky, roviny nebo něco. A můžu se teďka prosím odplit zasmát člověku, který se mi vysmíval na základě mých studií, ale sám neumí použít zkrácený tvar pro příliš velká nebo příliš malá čísla, protože já si myslím, že ten kvadratický člen, který má koeficient 0, asi měl být hodně malilinkaté číslo.
ale on existuje totiž zápis jako třeba 5×10⁻2, což ale asi tenhle matematický velikán neví. Vzhledem k tomu, že si jenom nejspíš obsal náhodná čísla z jeho videa, anebo tě nenapadlo použít tento tvar, si říkám, jestli mám ten váš Mickeyho klubík brát vůbec vážně. Další věc, která souvisí s navazujícím, je fakt, že se neobtěžoval uvádět, v čem vlastně počítáme. Ta úhlová vzdálenost je několik čeho, stupňů, radiánů, jednorožců. Stejný problém je i v následujících rovnicích, u kterých se fakt pobavíte. Máme tady totiž zjevné velikosti měsíčního a slunečního disku. Teďka si všichni představíme disk, jo, bavíme se o disku, přátelé. Představte si ho, mějte ho v hlavě a pamatujte na něj. Taky jste si určitě představili nějaký objekt, který se podobá kruhu nebo nějaké mírně sploštělé šišce, něco jako frisbee. Za chvilku se k tomu tvaru vrátíme. Bavíme se totiž o velikosti slunce a měsíce na obloze, takže v první řadě máme tuhle velikost označenou jako L, což je značka pro délku a do toho může tato velikost, aka v našem případě délka, nabývat záporných hodnot. Nemůžete mít žádný objekt, doslova žádný objekt s velikostí nebo poloměrem v záporné hodnotě. Úplně kdokoliv, kdo na tohle naletěl a tomuhle věří, je naprosto naivní dement. A já se fakt omlouvám, tohle nejde říct nijak jinak líp. Opět nemáme ani uvedené, v čem vlastně počítáme. Je to nějaká velikost nebo délka, takže očekávám nějaké metry nebo metry čtvereční. K tomu v geometrii slovo velikost popisuje právě hodnoty například úhlu nebo délek. Takže velikost odchylky nebo velikosti vnitřního úhlu. Velikost není slovo, které použijete pro popsání objektu, jako je disk. Dneska to tu už tak 4x zaznělo, ale chápání významu slov je tady na bodu mrazu. Možná se mýlím a nemá to být velikost v podobě obsahu, ani jako délka něčeho. Třeba to má být opět nějaký graf, který když si vykreslím, získám tak něco, co má vypadat jako měsíc a slunce, které vidím na obloze. Takže opět zapnu Wolfram a... Teďka se ze mě děláte prdel, že jo? Hlavně, že nám tyhle ty hodnoty pomáhají pochopit, proč se měsíc zdá, že zakrývá slunce. Ale pozor, milí kulatozemci, ono nejde o vzdálenost ani o velikost. Ne, tady to nehraje roli, jde přece o dokonalý design. Protože jak jinak můžete do debaty o matematice vecpat nějakou věc a nějaký kec o vašem náboženském přesvědčení. Nějaká velikost a vzdálenost? Ha, k čertu s nimi, nepotřebujeme, přesně proto jsme tu mluvili o velikosti měsíce a slunce. Ale nepotřebujeme je. No a teďka všechno, co jsme právě řešili, můžeme zahodit, protože, jak jsem už říkal, nic z toho, co tenhle dement napsal, není jeho. Borec doslova vzal video nějakého jiného chytráka, u kterého se ani nezamyslel nad smysluplností těch rovnic, hodil to prostě do překladače a mrdnul to ke mně do komentu. Takhle, prosím, pěkně fungují plochozemští guru, kteří se prosazují jako obrovští průkopníci, objevitelé a lidé, kteří vše podrobují vlastnímu zkoumání a hledají vlastní důkazy. Ale hlavně, že my jenom kopírujeme a bleptáme to, co nám nutí systém, že jo? Banda trapných pokrytců, až mi z nich je zle. Už chápu, že jsem mu tak ležel v žaludku, protože pomyšlení, že jeho debilní kradené komenty rozebírá na atomy o x let mladší kluk, toho musí hrozně srát. Tady vidíte tu svoji úroveň debaty. Kdybych na nějakou totiž kývnul, nebavil bych se ani s nimi. Bavil bych se scénářem, který jim předchystal nějaký jiný osel a oni s ním jenom tak dělají dobře lidem, kteří jim věřili a měli je za férové hledače pravdy. Kdybych na debatu kývnul, celé by to bylo jenom o tom, jestli on je schopný odříkat naučený scénář a jakmile já bych jediný náhodný pojem neznal, bylo by to to je debil, i když se já ani nesnažím předstírat, že všechny ty pojmy znám. Ale tady měl Dominik čas se připravit, měl čas si to rozmyslet a měl čas popsat něco rozumného. A on to nepopsal a neposlal. Jestli tohle není ta situace, kdyby se mělo ozvat bučení a pískání od vašich vlastních diváků, tak nevím. Až mi jednou rupnou nervy, tak půjdu hrát Pexeso s jejich kanálem a s různými zahraničními plochozemskými kanály a ukážeme si, kolik obsahu je opravdu jejich a kolik vlastně jenom kradou. A víte co? Neznám třeba z teorie relativity skoro nic. A nevadí mi to. Nepotřebuju to, protože to jiní znají líp. Musím znát relativitu k tomu, abych mohl dokazovat geoidní zemi? Možná částečně, ale potřebuji znát k tomu, abych mohl potopit trapáka, co se snaží totálně misinterpretovat můj vlastní obor? Ne, nepotřebuju, protože jeho argumenty ani nebyly založené na teorii relativity, ale bavili jsme se o matematice. Takže to, jak to v těch debatách předhazoval a machroval tím, nehraje absolutně nejmenší roli. Já to tady už ukončím a dám vám oddech. Obrázek si udělejte už sami, obstál on nebo já,
Těžko říct. Jsou tu nějací kolegové z oboru, kteří vidí třeba chybu v mém vysvětlení nebo chápání něčeho změněného? Třeba samotných prostorů? Jestli jo, tak se klidně podělte, je lepší se přiučit, než pak říct nějakou kravinu třeba u další zkoušky na magistru. Já se s vámi loučím, užijte si zbytek dne a zanedlouho očekávejte shrnutí mých prvních 3 let na vysoké. Zdarec. Hands up, then we gonna drop.